Je sladká. Já tady dneska mám docela hodně ostrou objednávku, to od Dity. Ahoj, Dito. Ahoj, Váďo. No, já tě poslouchám. No, já bych prostě potřebovala, abyste mi pomohli, protože jako ten kreten prostě přišel moje ségra a je úplně prostě v šoku, protože sice se to nestalo poprvý, ale on jí vrazil fatku a já prostě nechci, aby se k němu vrátila. Jmenuje se David, je to úplně prostě ubohej uchyl. A já bych potřebovala, aby se tomu pustili. Dobře, tak Dito, já to zkusím, ty mi vydrž na telefonu, ano? Jo, jasně. No? Hele, prosím tě, tady Vláďa od Dity. Od Dity, jo? Co jako na někoho zmohla mi chceš říct, jo, nebo co? Hele, Ditu by prostě zajímalo, co si udělají sekře. A jako proč, jako mi nezavolá sama, jako? Hele, protože lítá po doktorech s Alenou, jako. Jak jako po doktorech? No, po tomhle páku, co si dál? Ty jo, ona se jako stěžovala u vás. Jo, docela jsme to tady prostě řešili celý. Ty vole, jako co je vám jako do toho, ty vole? Hele, tak je to Dity segra a nedal si tu facku poprvý, jako jo. Ty vole, jako ty vole, když se na nás, jako jo, vole. To vám vůbec jako nic není, tohle to asi vyřeším jako s Alou sám, ty vole. Hele. Poslouchej mě, dneska já si přijdu vyzvednout nějaký Aleny věci a bude teďko prostě u nás, jasný? Jak u vás, ty vole, jako, to kvůli jedný blbý face, ty vole, jako se urazí, nebo co, jako ty hele, vole? Hele, prostě teď bude tady a myslím, že prostě na furt, ano? Jak ty vole, jako na furt, ty vole, to si snad jako vysvětlím sám s ní, ne, ty vole? Hele, ty se jí koukej laskavě vyhejbat, jasný? Ty vole, jako, počkej, ty vole, to mi jako říkáš ty, jo? Jo, říkám, ty vole. Koukej sem na klusa, ty vole, a uvidíš, co s tebou udělám, ty vole. Já tě úplně srovnám se zemí, ty vole, a to se připrav, vole. Ale řekni, vole, ať přijde, vole, ať nedělá paní uraženou, jako jo? Ne, hele, ty vole, tu už prostě neuvidíš, už jsem ti to snad řekl, ne? Ty vole, co? Drž hubu už, drž hubu, co jsi jako nepochopil, ty vole, co jsi nepochopil, mě řekni, ty vole, ta ať na kluše domů, ty vole, a ať je ráda, vole, že jí nepřidám ještě, ty vole, kráva jedna, ty vole. Pomsta je sladká. Ty idioty, ty o sebe vůbec myslíš. Ty vole, to seš ty, Ditu, no. Jo, já, a teď jí rádiu, ty kretene. Jak v rádiu, co to je, ty vole? Jestli ti to jako nedošlo, tak to je pomsta na největšího kreténa na světě, na sebe. Ale víš co, ty si koukej laskavě hledět sebe, ty vole, ale ne***** sebe nás furt. To už prostě tohle je konec, ty už na ní ani nešáhneš, ty už mě budeš mátit. Já ti ne***** se do nás už, ty krávo. Ne, jako segra už se k tobě nevrátí. Jak ti nevrátí, ale normálka se vrátí. To nejdebil. Normálka se vrátí, ti říkám. Ne, ty už prostě ji neuvidíš, ty se k ní ani nepřibližuj, nebo ti někoho seženou, kdo ti rozbije hubu, ty hovareno. To chci vidět, to jsi fakt trapná, ubohá, ty nula blbá. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.